Moje milé kuchařinci a kuchařici, dneska půjdeme v rychlosti na originální recept Koleslav v KFC. Já si dělám mírné úpravy, ale ukážu vám ten originál, který oni mají v příručce, který prostě dostáváte, když si dáte v KFC Koleslav. Já vím, že to neříkám správně anglicky, ale je to pro mě takhle. Takže jdeme na to. A já tady už mám předem, já to teda dělám ručně, ale můžete si to udělat na mandolině nebo případně na struvadle, pokud neumíte krájet ručně na tenko. Takže 450 gramů bílého zelí, 11 gramů mrkve, nastrohla na struhadle, na hrubo. Za mě je té mrkve strašně málo, ale dáme si tolik, kolik patří. A 8 gramů drobně nakrájené cibule. Jo. Toto je vlastně ten základ toho koleslavu. Je pro mě ten problém. Jdou tam 2 gramy soli. A já mám ráda zelí, který když se prosolí a promačká, tak vlastně si pustí tu šťávu a skřehne. Takže já určitě dám víc než 2 gramy a dám minimálně takhle lžičku, což je nějakých 5-6 gramů, nehledě na to, že 2 gramy by bylo strašně málo slaný. Ale pokud to chcete přesně, jak to tam mají, tak 2 gramy. Já si to pak takhle promačkám s tou solí, právě aby mě to pustilo trochu té šťávy a to zelí opravdu skřehlo. Já si pak ještě dopromačkám a ukážu vám tu zálivku, ta stejně bude pak trošku chladnout, takže si mezi tím můžeme to zelí ještě promačkat. Takže dáme si na to množství, které máme, tak 30 gramů cukru, 15 gramů vody. Já, aby se mi ten cukr rozpustil, tak právě dávám vřelou vodu a tím pádem mě to pak musí trošku vychladnout. Takže 15 gramů vody. Ten porce máme podělený, jinak oni to dělají opravdu ve velkým. Mají ten recept vlastně na 22 kg zelí. Patří nám tam 8 gramů octa, měl by to být extrahovaný ocet, který teda nemám, takže dávám normální. A 90 gramů majonézy. A je potřeba to teďka promíchat. Můžete si to vzít mixérem, ale ono se to pak v tom zelí jako proňahňá. Jen říkám, na mě je to zbytečně moc cukru, ale takhle zní originál. Jo, to zelí už nám trošku skřehlo, jak vidíte. Jo, že už je takový měkký. Takže ještě naposledy promačkáme. Já už pouští i kape šťávu, jestli to dobře vidíte. Tak. A to je ta konzistence, které já chci dosáhnout, ať to zelí je prostě na zkus, ale vlastně měkký a ne tvrdý. Tak a teď už nezbývá nic jiného, než si tam nalít tu zálivku. Promíchat. Tak a toto je KFC salát. Já si do něho teda přidávám ještě pepř, ale ochutnáme i bez něho. Za mě zbytečně sladký, jak říkám, ale udělejte si podle chuti nebo podle originálu. Toho a k žebrům nebo k nějakému dobrému masu bude skvělej. Je salát Koleslav. Jako z KFC můžete vidět salát Koleslav, který je jako z KFC a to máte možnost si udělat i podle receptu, který má, už tady byl. Výborný. Fakt chutná úplně jak z toho KFCčka. Tak.